Kapitola 11. Žvík, žvík, ham. Vítr sílil, jako by upozorňoval, že počasí se kazí. Je poněkud chladno a vlhko, vyjádřil se pilulky. Abychom se nenastudili, je zřejmě na čase. Ano, ano, přidala se drmolka. Je na čase jít na večeři, za chvilku dojedeme k restauraci Žvík, žvík, ham. Heh, to legrační název, poznamenala s úsměvem Dolčenka. Asi tam mají dobré jídlo. Ano, naši malíčci a malenky mají tuhle restauraci moc rádi a myslí si, že se tam vaří nejlépe. Za sklem velkých oken to vypadalo jako v akváriu. Někteří malíčci a malenky seděli u stolků, jiní přistupovali k dlouhému pultu táhnoucímu se přes celou místnost a brali si tam od číšníku jakési krabičky a pohárky na podnosech, zatímco ti, kteří se už najedli, po sobě podnosy sklízeli a odcházeli druhými dveřmi. Takové mraveniště, pravil neználek. To nám se zdá, že je tu moc příjemně a útulno, zval se překvapeně mramořík. Útulno nebo ne, na tom tak nezáleží, usoudila Dolčenka. Hlavně, aby jídlo bylo chutné a výživné. A zdravé, dodal Pilulkin. Všichni vstoupili dovnitř. Je volno, objednávejte si, volal personál za dlouhým pultem. Prosím, číslo jedna, číslo sedm, číslo dvanáct, číslo čtyři. Nechcete ochutnat naši novinku číslo 23? Ne, díky, radši si dám svou oblíbenou osmnáctku. Co to má být? Říkají si samá čísla, Podíval se kuchtík. To je kvůli pohodlí a rychlosti obsluhy, vysvětloval mramořík. Každé jídlo tu má své číslo. Všechno je zautomatizované, Jeden přístroj ocipe potřebné množství soli, cukru a různého koření, jiný natočí do skleničky netučnou zmrzlinu nebo napěchuje do buchty potřebnou dávku syntetické zavařeniny. Takže v kuchyni není opravdový kuchař? Ne, k čemu? Před mnoha lety vytvořil náš proslulý kuchař a zlepšovatel řetězec takovýchhle jídelníček. jídelniček. Žvík, žvík, hám. Všechno v nich dělají stroje a místo kuchaře jsou tam operátoři. Drmolka už mezi tím hostům z Kvítečkova objednávala očíslovaná jídla. Sedmkrát dvojku, třikrát osmičku, čtyřikrát sedmnáctku. Pak se všichni v té akváriu podobné restauraci usadili z podnosy ke stolkům, začali šustit papírky z čísličky a otevírat víčka plastových pohárků. A jakási hmota bez chuti, prohlásil kuchtík, když se pustil do čísla dvě. To si tam musíte přidat prášek ze sedmnáctky, radil mramořík. Umělá hořčice, nefalšované přírodní chuti, okuste. Kuchtík ochutnal. Ano, teď se to trochu podobá domácímu karbanátku, ale moc taky ne. A jaké jsou ty domácí karbanátky, projevil mramořík zájem. Domácí, Začal nejdřív v kuchtích zasněně, ale hned beznadějně mávl rukou a řekl, domácí, to je něco úplně jiného než tyhle polotovary. Až někdy přijedete ke mně na návštěvu, tak je okusíte. A pustil se do zbytku standardizovaného karbanátku. Kapitola 12. Nadoblačné dálavy když se přiblížila noc, byli hosté rychlovýtahem vyvezeni do 102. a 103. patra v hotelu na doblačné dálavy. Co to má být za název, nechal se neználek slyšet ve výtahu. Jakmile ale ve 102. patře vystoupil, málem umřel strachy. Hned za otevřenými dveřmi zdviže byl východ do nebe. Pozor, zařval, zřítíme se dolů! Ale kdež nebojte se, chlákolil ho moříka s jistotou vykročil vpřed. To se vám jen tak zdá, že jdete vzduchem. Ve skutečnosti mám pod nohama vystužené sklo a párkrát si na něm povyskočil. Teprve po tomhle důkazu bezpečnosti vstoupili hosté přece jen s mírnými obavami na skleněnou podlahu. Ukázalo se, že 102., 103. a 104. patro mrakodrapu tvoří něco jako skleněný klobouček, jakési houby, jejíž nožka sahala až do prvního patra. A proč není z oken vidět nic než mraky? Podíval se sirupčík. Zapomněl jste, ten hotel se jmenuje Nadoblačné dálavy a dnes prší a je zataženo, takže jsme se ocitli v mracích. Počasí bylo stále horší a horší. Zdvíhal se vítr a kde si v tu a tam ozařovali clonu deště blesky. Bylo už pozdě a hostitelé zavedli návštěvníky do jejich pokojů, které se jako okvětní lístky kopretiny rozkládali kolem nožky hříbkovitého mrakodrapu. Brzy všichni spali, až na neználka a cárka. Ti vyprovodili mramoříka, drmolku a archivka, kteří přislíbili, že zítra s nimi budou pokračovat v prohlíce a domluví jim různá zajímavá setkání. Když se hostitelé rozešli, navrhl neználek cárkovi. Mně se moc líbil ten výtah, pojďme se v něm svést. Dobře, souhlasil cáry. A už se malíčkové řítili dolů. Pak zase nahoru, potom znovu dolů. Byli by se vozili dál, jenže náhle se mezi spoustou knoflíků rozsvítil červený nápis Dochází baterie i hned opuste kabinu. No dobrá, tě je pojej, jenom se vrátíme nahoru, řekl neználek a stiskl tlačítko s číslem 102. Zdviž se rozjela vzůru, ale už pomaleji a jakoby s námahou. Sotva leze, zahudroval cárek, párkrát se svezeme a hned opuste kabinu. Když se dveře konečně ve 102. patře otevřely, naskytla se malíčkům zrušující podívana. Nebe bylo plné cárů mraků, z nichž se valil déšť. Uprostřed liáku se rozsvěcely blesky a osvětlovaly svými zášlyhy v sousední mrakodrapy. V tom se rozlehlo mohutné zařmění, doprovázející strašlivý blesk, který zjevně uhodil do vrcholku hotelu. Jana by se něco neutrhlo, stihl ještě vykřiknout cárek, ale v tom vedle mrakodrapu vzplála těsně nad zemí obrovská rožavená koule. Co? Co to je? Vyděsil se neználek a ukázal na plápolající kouli. Vážení hosté, ozval se náhle z reproduktorů nevzrušený tlumený hlas. Jestliže někdo z vás nespí a pozoruje bouřku, prosíme vás, abyste se neznepokojovali. Náš hotel je vybaven nejmodernějším hromosvodem speciální konstrukce. Od špice na střeše směřuje k zemi nesmírně odolné vedení to je dole napojeno na Blesko elektrárnu. Její rožavenou kouli můžete teď vidět na zemi. Je to jedinečné zařízení, střadač a převodník, který mění energii blesku v použitelnou elektřinu. Proto se laskavě ničeho neobávejte a klidně odpočívejte. Koukni na ně, na konstruktéry, uklidnil se Cárek, a já už si myslel, že dole hoří, tak pojďme spát. A co s tím výtahem, ukázal neználek na otevřené dveře zdviže a dosud svítící červený signál. Navíc tak se podíváme ráno. Třeba se prostě unavil a taky chce spát.